Tak jako v jiných obcích Jižní Moravy, které navštěvujeme, i v Hlohovci se těší velkým obnovám a rozvoji obce. Jedním z nejdůležitějších projektů je dobudování environmentální zahrady místní mateřské školky. Pro děti jsme vytvořili environmentální zahradu při mateřské školce, která je vlastně takové rozšíření stávajícího dvora mateřské školy. Jaké nové prvky budou zabudovány? Když se podíváte okolo, tak je tady spousta všakých zajímavých prvků pro děti. Začneme tady učebnou, kde se vlastně jsou stoly s tabulí pro výuku venkovní. Potom tady vidíte krásnou výsadbu stromů. Z hracích prvků tady vidíte lanovku. Spousta naučných tabulí, různé prasátka, já nevím, jako zvířátka zmenšené, takže spoustu zabavy pro děti. Jak byl celý projekt financován? Projekt byl financován, samozřejmě financovala obec, Hlohovec, no a dostali jsme dotačního programu rozvoje venkova místní akční skupiny Lednicko-Valtický areál. Environmentální zahrada bude mít výchovně vzdělávací charakter a nabídne dětem řadu nových aktivit, jako například práci s přírodním materiálem, krmení a pozorování ptáků, květnatou zahradu, kde bude možnost sledovat i brouky, ale také práce na zahrádce, pěstování plodin, poznávání nástrojů, základy kompostování a mnoho dalších užitečných činností. Další úpravy se chystají i na základní škole. Učitelský sbor jsme zastihli v pracovním procesu při vyklízení půdy. Co se plánuje s půdní vestavbou základní školy? Tak velikým problémem naší školy bylo, že žáci byli umístěni v takové malé třídě, měli tady vlastně počítače byly jeden na druhém, to znamená, že byla potřeba trošku zvětšit ty prostory, kde jsou. Vedle se nachází sborovna a vedle ředitelná, takže jakoby se nabízí možnost probourat příčky a de facto vytvořit místnosti, které jsou velikosti totožné jako třídy pod námi. Jakoby, jo. Takže vytvoříme krásnou prostornou počítačovou učebnu, která bude sloužit i přírodním vědám. Spousta investic je takových, které nejsou příliš vidět, ale jsou pro občany velmi důležité a usnadňují jim běžný život v obci. Kolik postranních uliček bylo opraveno? Tak provedli jsme úpravu povrchu zhruba 5 uliček a 6. jakoby ulice se vybudovala nová. Vidíte, že to docela pomohlo, tady ty povrchy byly takové recyklátové, zapečený recyklát, sluníčka a tak dále a nebylo to moc komfortní. To znamená, že povedlo se vyfrézování povrchu a pokládka nového. Čemu to pomohlo? Tak velkým problémem Hlohovce, protože jsme ve svahu, v kopci, takže tady dost velkým problémem to, že tady ty písčité a recyklátové cesty jsou dost často zaplovány pískem, jo, když zaprší, tak všude máte písek, no, takže teďka vlastně vidíte, může pršet akce a všechno teká pěkně do zeleně. I fotbalové hřiště se těší novým úpravám. Provedli jsme rozsáhlou rekultivaci celé všech ploch tady toho areálu. Následně jsme vybudovali velice užívané, oblíbené dětské hřiště. Dost důležitý prvek je výsadba koridoru stromového. Spousta stromů je tu vysazeno. Tam vidíte z druhé strany vznikla krásná alejka, takže spousta zeleně. Tak jako nyní mnoho okolních obcí, i Hlohovec se rozvíjí, co se týká rozšíření infrastruktur. Nacházíme se v lokalitě v Trnkách. Zde vidíte zrealizovanou příjezdovou komunikaci pro stávající zástavbu, včetně veřejného osvětlení. No a budeme de facto navazovat s realizací výstavby inženýrských sítí v navazající nové lokalitě. A my budeme držet palce v dalším užitečném rozvoji obce Hlohovec.